Máte rádi cirkus? Račte vstoupit. Máme tady třeba jednoho hada. Začátek vám ukážeme u nás v manéži a konec Franta ve vrátnici. A jedeme dál. Poslanci tento týden řešili závažný problém. Kde vyslechnout jistého pána toho času za mřížemi? Jeho političtí a zřejmě i obchodní oponenti by ho nejraději nechali tam, kde je, tedy v chládku, aby jim snad při převozu neutekl. Nakonec ale nad strachem z případného útěku aktuálně největšího arcilotra zvítězil strach ze samotné návštěvy věznice. Co kdyby během Rátova výslechu na někoho z přítomných poslanců něco prasklo a už by ho nepustili ven? Mimochodem, všimli jste si, že takové poslancování je dnes podle všeho nejoblíbenější povolání? Zatím každý z chycených politiků se vzdal veškerých ostatních funkcí a jistě by se vzdal i vlastní rodiny, víry či sexuální orientace, ale poslanecký mandát ani za nic. Zadržení zlého muže sněmovny Davida Ratha slavili mnozí dokonce ohňostrojem. A když se poté v médiích objevilo, že policie navrhuje obžalovat Kalouska, vypadalo to na celospolečenskou euforii. Pak se ale ukázalo, že nejde o ministra financí Miroslava, nýbrž o jeho jmenovce, zpěváka a pražského zastupitele za ODS Jana. Měl se podílet na pojistném podvodu. A co myslíte? Slušel by Janu Kalouskovi Mundur z pruhů, o kterém kdysi tak procitěně zpíval, nebo byste v něm raději viděli populárního Miroslava? Českého fanouška nejlépe potěší zase jen Čech. A tak zatímco si hokejoví diváci ještě rvali vlasy poté, co nám Slováci v semifinále mistrovství světa uštědřili ostudný plekanec do tváře, reprezentační brankář Petr Čech se už v dresu londýnské Chelsea připravoval na finále fotbalové ligy mistrů. Pochytal, co mohl a po vítězném konci skákal radostí. Jinak by ani nebyl Čech. A na závěr trocha bulváru s mravním ponaučením. Až budu mít řidičák, konečně budu plnohodnotný, dospělý člověk, prohlásila před rokem zpěvačka Eva Farna. Teď o papíry zřejmě přijde poté, co havarovala pod vlivem alkoholu. A co z toho vyplývá? Neřiďte, když chlastáte a nechlastejte, když řídíte. Ať tak či tak, poslouchejte pro Boha něco, co se poslouchat dá, ať už si připadáte dospělí a plnohodnotní, nebo prstům zdar, hezký den a brzy nashledanou.